Hej ty, nepotřebuješ něco? Ne, dobrý, já si tady nemluvím ryby, já fakt nic nepotřebuju. Na sobě nemáš ani kožich. No a tady máš $10 a utrače. No, děkuju. Tak a je čas na něco ukrás. To vypadá na sklad. To by se nehodlo, kdybych to dokázal ukrást. 3 zámky, tak mi pose. To nedám. Měl bych, tady prostě nezůstanu. Musím něco nakrást. Do mě se už se vrátit nechci. A chci mi taky nechci. A nějaký slušný dům. A vyrazí dveře nejde. Rohouška. A jak nenápadný. Nič. Nádhera. Kolesníkov pěkný. Pěkná vesnice, ale... Ale už jsem dlouho nic nemekat. Včera v noci byl úspěšný zločin, což mám radost. První úspěšný zločin se vždycky hodí. Nechomedlit se, to mě sere, trochu medlit. Slušný barák. Co takhle trošku občínout. To by nebylo špatné. Bože ty, jak to může dlava dříněný, není hloubení ty. Pěkná vesnice, ale retardivní bydlí, jo. Tak se mi podívat. O čem se v Kozlíkově mluví? Zase chumelí. Zase budou klízet tu cestu. Nice. Tak. Pořádný sekera u nikdy nesklame. To je úplně, to je super. A tak co pak to tu máme? Lalalala. Bože, tolik peněz, to si snad cenit zvlášť prdele. Oh my god. Povrácený z peněz. Co tu děláš, ty jsi zloděj? Hej, ne, nech mě šulne. Ne, nech mě. A už se nevrací do naší vesnice. Moje noha. Dej kom platit nové okno. A zeď ty. Jo, mám vyvrtlý kotník asi. Jsem se tady větej pěkně, aspoň jsem tady pod kostelem pěkně v teplíčku. Hej ty, otoč se. Co po něj chcete? Vypadni z naší vesnice, my víme, jestli jsi ten zloděj. Já nejsem zloděj, bože, já jsem tady turista na víkend, bože, já jsem na mě sádíš, mám nějaký důkazy, nebo co? Jo, máme 2 důkazy. Jeden, že jsem tě přistihnul zlodějně, a druhý, že máš zlomenou nohu. Ale to není zlomená noha, pane, já jsem měl jen vyvetlý kotník a prostě... Já jsem, že jo, já jsem se ho vyvrtl tak, že, no, že jsem spadla prostě na lavce a tam jsem prostě nějak špatně naskočila a prostě se ho vyvrtl, chápete? Já nevěj. Já ti nevěřím, jsem si 100% jistý, jestli... Já prostě si dle vesnice nevypadnu, prostě polit mi jako já, prostě ne, mě nehne. Odejdi, o co ti jinak střelím a myslím já, to... Ach, no to...
hodně štěstí. Ty drž hubu. Letiště po těch nekonečných planinách. Soukromé letiště, no. Doufám, že mi tady prodali nějaké listy, že co to je. No, je tam někdo. Tohle je prý soukromé letiště. Bych se rád někam svezl. No, zákazník tady většinou nebývají. No, tak... Dobrý den. Co si přejete? No já bych chtěl prostě někam odletět. Zde máte letní lístek. Jo, no, tak já se podívám. Zmrazlov je kde? Ne moc daleko, ale je to na sněžných planinách. Jo, a Sebřinkovice jsou na sněžných planinách? Ano. A Bůhavě vypadá tak draze, tak ten doufám na sněžných planinách už konečně nebude. Ne, on je daleko v džunglích. Džungli je? Ano. Super, takže Zmrazlov a Sebřinkovice jsou na sněžných planinách. Ano, proto jo. Jsou tak... No, Kozlíkov to znám, takže... No, tady máte ten letný lístek a já bych chtěl... teda do toho Bůhavě bude 300 dolarů, ne? Ano. Ano, a tady máte 300 dolarů, už mě tam prostě děsese, já už jsem z toho úplně na mrtvici prostě. Počkejte, já musím natankovat. Jo, v pohodě. Jo, tak můžu nastoupit už do toho letadla? A počkejte, můžete jít sem, já jenom chci prohledat, jestli nemáte nějaký nebezpečný. Já nic nemám, prosím vás. Prohledejte si mě. Vidím, že máte požární sekeru, můžete hodit? Jo, mám požární sekeru, a co jako s ní? Je to nebezpečné, může se vám něco stát, můžete mi ji prosím dát. Ale jako, tam stále peníze, pane, jako, já prostě, tak mi aspoň něčím nahradte, jo. No tak. Když vám nedám tu sekeru, tak ty vy mě nepustíte do letadla? No jako, jo, a tady máte kuře na cestu, abyste nevyhladli, a dejte mi tu sekeru. Ale, a jo, ty. Děkuju. Tak můžete nasednout do letadla. No, to mám velkou radost, no. Jste připoután? Jo, no. Tak letíme. Jo. Jaká byla cesta? No, docela ušla, no. Až na to, že jste mi čelil tu debilní sekeru. No, to máte sekeru zpátky. Jo, no. Díky, a vy tady budete taky, nebo už odjíždíte? A já musím domů za manželkou, aby se tam o mě nestrachovala. Šťastný pobyt, nashledanou. No, sledanou.